Donald Trump chce být prezidentem opravdu hodně. Ačkoliv jsou další volby za necelé dva roky, intenzivně už vede kampaň a rozhodně nestrácí svou proslulou sebejistotu. Dnes tu stojím a jsem jediný kandidát, který může slíbit, že zabrání, a to velice snadno, třetí světové válce. Velice snadno. Na konferenci amerických konzervativců o víkendu dokonce nastínil své řešení války na Ukrajině. Tenhle problém vyřeším a vyřeším ho raz dva, nezabere mi to víc než jeden den. Vím přesně, co jim mám říct, vycházím s nimi velmi dobře. On se nepochybně opravdu snaží získat hlasy těch, kteří jsou k pomoci, americké pomoci Ukrajině skeptičtí, takové to Amerika na prvním místě. To stále funguje. Počet Američanů, kterým se pomoc Ukrajině zajídá, roste.